Dobrý den, večer, ráno, poledne, vážení diváci, u dalšího protivětru. Tentokrát je mým hostem Libor Ondráček. Čau, no Ondráček, že? Sv. Jako, kdybych ti náhodou říkal Petře, tak já jsem měl kolegu, který byl Petr Ondráček, tuším. A párkrát se mi stalo, když jsem si připravoval něco k tomu rozhovoru, že jsem furt si jako přestal, že ti budu říkat Petře. Tady, když nebudeš a... říkat Radku, je to dobrý. <laughs> <laughs> to si teda, ještě, ještě si teda vzpomínám, Libor, ne... Mám jednoho kamaráda Libora a není to úplně běžný jméno a je nějaká scéna někde z divadla sklep, něco, jak chodí po lese a řekl Libore! Libore, já už se ti na to vykašlu, nebo co, to neznáš? To neznám. To, je fakt jako, to teda mě bylo tak 15, když to, když to jako bylo, ale myslím, že to bylo jako nějaký raný divadlo sklep. A, takže s tím, se, s, tím se mi to jméno teda taky Ale teda, dneska zabrousíme do politiky, co což čemu jsme se doteďka vyhejbali poměrně úspěšně. A uh, Libor je předseda svobodných, bývalé, stran, bývalé strany svobodných občanů. A strana svobodných občanů je asi jediná strana, kterou já jsem jako otevřeně někdy propagoval a která jako má soustavně smůlu, že jí to k, nič, k ničemu nebylo moje, zatím, zatím. moje, moje propagace. Uh, a která jako prošla za tu dobu od roku 2009 poměrně několika, bych řekl, proměnama. A, takže bych vlastně začal asi tím, o svobodných, co to je zač, protože vlastně nejdůležitější informace je, že podle mě to je jediná pravicová strana v této zemi teďka momentálně. Nebo je tady nějaká jiná pravicová strana? Nevím o ní. Třeba jo. <laughs> ne, tak my jsme začali možná s člověkem, který ho část posluchačů bude znát. Petr Mach nám postavil Dráhů, koleje, po kterých se svobodní vydali. A potom, když se nám nepovedly volby v roce 2017, a on už za sebou měl 8 let, co dělal strojůdce toho vlaku, tak říkal, že už jako dál pokračovat nechce. Aby si to nakonec rozmyslel a ještě se do té volby předsedy přihlásil, tak už vlastně tím svým váháním vytvořil takový podnebí v té straně, že si strana tehdy vybrala někoho jiného, ale trošku to byl takový pokus, že bychom dva roky možná nechali odpočinout Petra. A pak jsme se k němu zase vrátili, protože ta ambice, tak jak jsem to cítil, těch lidí, kteří volili Pajonka, tak nebyla taková, že bychom najednou se začali nějak přešaltrovávat a začali směřovat úplně někam jinam, ale spíš jsme prostě chtěli zkusit po těch osmi letech nějakou změnu. A nakonec ta změna byla docela dost výrazná, výraznější, než asi čekalo mnoho lidí, kteří Tomášovi dali hlas. A pak byli asi neradi, že Petr dál nepokračoval, ale svým způsobem to bylo právě způsobený tím jeho váháním. No a po dvou letech Tomáše, kdy vznikla Trikolora, Petr se taky podílel vlastně na vzniku Trikolory, tak my jsme měli čerstvě v zádech výsledek 0,65 v eurovolbách s marketingovým mágem Jakubem Horákem. A náš skvělý kamarád to je. Náš skvělý kamarád. To je zásadový člověk. No a v tu chvíli spoustu lidí to zabalilo a část lidí to nezabalila a říkala Libore, zvedni to i kandidovat. Nějak se vám daří být úspěšný ve vašem městě, ve vašem okrese. Vždycky to vychází tak, že máte třeba dvakrát víc hlasů než druhý nejlepší okresní město v republice. Tak to zkus. Tak jsem to zkusil a dostal jsem tu důvěru. No. Takže Teď bych řekl, že už se nám zase daří vracet ten vlak zpátky na ty koleje, který postavil Petr Mach, ale, ale uplynulo 13 let od doby, co byla strana založená. takže musíme už jezdit trochu jinou mašinou. Vy jste byli založený ve stejném roce jako Piráti, 2009? Mm. A... Před nimi, protože oni od nás obšlehli stanovy. Sami se k tomu hlásí. Ferenčík říkal, že takovýto pirátský ctrl Ctrl použili, protože to prostě bylo dobrý. jenom republikovi sněm pojmenovávají republikové fórum, ale jinak. Je zajímavé, že když někdo něco okopíruje ctl, ctl, v, tak vznikne pravý opak toho, co okopíroval. To... <laughs> Nebo respektive tý... je zajímavý, že ten pravý opak vzniknul až po tom, co se dostali ve volbách jako do, do, sněmovny. No je to tak, protože my jsme s nimi třeba v tom roce 2010, krátce po tom, co jsme vznikli, tak jsme dělali poměrně hodně společných kandidátek do komunálních voleb, protože v tu chvíli oni obhajovali Juliana Assange, Řešili svobodu nakládání s tělem, řešili svobodu informací, bojovali proti akta legislativě a tak dále. Dneska bojují trošku na jiné straně, takže pak se třeba stalo to, že jejich úplně první předseda Kamil Horák přestoupil z Pirátů k nám. Ono se to moc neví, že před Bartošem ještě pár měsíců měli jinýho předsedu, tak ten se na to už nemohl dívat a já si myslím, že ty poslední čtyři roky, co byly ve sněmovně, tak ten sklus doleva byl úplně jasný. No? to pak jako doleva, ale tam teda, když jako odbočíme k ním, tak mě jako fakt fascinuje, že ještě v roce 2017, 2016 Bartoš prostě tvrdě vystupoval proti cenzuře. Jako tvrdě. Že prostě neexistuje, že by se jako dělalo. A když dneska to jako hodím na Facebook a napíšu, kde se stala jako ta změna. Co, a jak to jako proběhlo? Jako, ne, Jsem tvrdě proti cenzuře hej, co kdyby jsme vlastně možná <kým> zakázali, jako, aby lidi mohli mluvit o tomhle, nebo jako, jako, kde se to tak jako přihodí. Jsem říkal, buď to teda člověk jako úplně prozře, se ráno probudí a řekne, ty jo, žil jsem v bludu, nebo, nebo teda jako přijde nějaký pán a řekne mu, tyhle, tohle ne. A jestli chceš tohle a tohle, tak tohle ne. A on jako stvakne paty a řekne, tak super, jo, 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 jasně, jasně, jak, jak poroučíte. A nebo jestli prostě jenom přišel nějaký úředník z ministerstva a řekl, hele, podívej se, Ivane, je to blbost, to, co děláš. My už jsme to zkoušeli a on řekne, aha, pragmatik, promluvil zkušenost, no jo, tak se poučím. Jako fakt, jako mě zajímalo, kde ta změna nestane, tak jako ve filozofii člověka takhle. Přemýšlím nad tím v roce 46, když komunisti v Praze vyhráli volby. Praha si je tehdy vybrala. A dala jim víc hlasů než třeba zbytek republiky tak v tu chvíli určitě taky neříkali, že budou chtít cenzuru a že budou chtít bránit svobodě slova. Ale když se vrátím k těm pirátům, já jsem si vzpomněl na ty komunisty proto, protože když jsem se teď pavil nedávno s Ferenčíkem právě, tak mně připadalo, že ty jeho argumenty jsou strašně podobný argumentům, o kterých nedávno mluvil Marek Vašut v nějakém rozhovoru kdy on říkal, že prostě studoval a teď mu ten jeho vyučující na dotaz, proč teda v Trafice nejde koupit časopis Time nebo nějaký jiný časopis, tak mu říkal, no pane Vašute, vy jste ten vzdělaný člověk, vy byste si s tím poradil, ale co ti prostí lidé, oni neví, že tam píšou prostě věci, které chtějí rozvrátit naši společnost a že tam jsou diverzní síly, to nemůžeme těm lidem udělat, aby jsme jim jako dali tohle pokušení, musíme je předtím chránit. No a ten Ferenčík vlastně říkal něco podobného. Říkal, musíme ty lidi chránit. To... A teď já jsem na ně takhle koukal a říkal jsem si, doteďka jsem si myslel, že jste v té vládě opravdu strašně smutný a nešťastný, ale oni už tomu podlehli. Oni tam jsou čtyři, podle mě jsou z toho hodně nešťastní, že jsou součástí té vlády a že musí omlouvat věci, které jsou skoro neomluvitelné z jejich pohledu. Ale jakmile mi to začal ještě hájit a věřil tomu, že ta cenzura je správně, tak jsem už si říkal, tak jako to je mě konec přijde, krát. že to není tím, že jsou v té vládě, mně přijde, že to je už jako před těma volbama, že to bylo, že prostě tam jsou demokratický komunisti, což demokratický komunista je prostě jako oxymoron, že to prostě nesmysl. A, a, <laughs> tak demokratizace vlastně stíže. No a to takovýhle hlášky prostě jedou už dlouhodobě, takže ale to je jedno, ne nebudem se objevovat nikdy. Jako, Každopádně říkal jsem to srovnání proto, že jste byli založeni vlastně ve stejném roce a že oni se dostali jako do parlamentu už v těch minulých volbách, že jo, a měli kolik. V roce 17 měli přes 10%. No. A to bylo jako skokově, že měli nic, pak najednou vlastně vyšly dobře nějaký průzkumy, lidi začali a na mě to působilo dojmem, že... Že jako lidi začali říkat, aha, tak když tak to není vyhozený hlas, takže vlastně najednou vstoupili do hry a tím, jak vstoupili do hry, tak si je začali různě zvát a najednou ten zlom se podařil, takže to není nemožný. Já vím, že komunisti byli založeni v roce 1920 něco? Asi tak se oddělili od Socanové. A 22? Něco, něco Teď takového. jsme měli Zistě, nějaký krásný výroč. Ale vím, že jako vlastně do, za 30 let potom vlastně vládli že od založení strany do vládnutí to je cesta, do, do 17. ideální cesta komunistická 30 let, takže ještě máte jako asi 17 let, ne, nebo kolik. A... Tak my jsme teď vyrazili i s takovým budovatelským heslem, za svobodu, za mír, za kapitalismus a je pravda, že pan Petříček na mě trošku koukal, když jsem na něj tohleto heslo spustil, on jako za teda odmítač všeho kapitalistického říkal to ne, to ne, to nemůže fungovat proti tomu Rusku. Ten kapitalismus je špatně. To... Hmm. No, Regan by mu asi řekl. No, ale jakože mě to zajímalo, jak dlouho to trvá, než ta strana vlastně se nějakým způsobem vybuduje do, do toho levelu, kdy je prostě funkční a je schopná prostě Rus do společnosti, takže ovládne jako, nebo je schopná převzít jako zodpovědnost. No, což je zajímavé, že vy teda jste vlastně prošli takovým, jako teda těma změnama, s každým předsedou nastala velká změna. A já si pamatuju, že teda tam bylo i třeba takový, jako... Nebo... Úplně jinak začnu. Udělám odskok typický. Jak bys definoval se vaše, teda... ideologie, řekněme. Protože přesně... Člověk jako si myslí, že libertariáni, teď libertariáni prolínají s anarchokapitalismem. Vlastně někdy libertariáni jsou extrémní liberálové zároveň. některý naopak jako jsou spíš konzervativci, tak vlastně jak bys tohle to definoval? Mně se v tom novodovém pohledu na tu politiku strašně líbí srovnání nebo snaha přiblížit se k Ronaldu Reaganovi, k Miltonu Friedmanovi, tak jak v Americe oni sami sebe v nějakou chvíli označovali za konzervativce, který ale uznávají, že vlastně libertariánství ve své pravý podstatě má úplně stejný základ jako ten konzervativismus, jako třeba dneska prezentuje i Donald Trump. Takže za mě, když nám říkají, jste teda liberální nebo konzervativní, tak já říkám, jsme liberální v nejkonzervativnějším slova smyslu. Tak, jak liberální vnímali lidi před 150 lety, když začala Rakouská ekonomická škola, když tady Karl Havlíček Borovský to už je víc než 150 let, když tady začal mluvit o svobodách občanů, tak jako určitě nemluvil o tom, že si svobodně můžeme ráno určit jiný pohlaví než večer. A ten liberalismus znamenal docela něco jiného než dneska. Takže já říkám, jsme, libera, jsme liberálové a v nejkonzervativnějším slova smyslu. Tak jak vlastně Lenka Zlámalová taky dneska říká, Pravičáci si nechali ukradnout, nebo ty, kteří mají rádi svobodu a vědí, že slovo liberalismus pochází od slova svoboda, tak si nechali ukradnout ten liberalismus socialistama, lidma, kteří chtějí zvyšovat daně, přerozdělovat a říkat, jak máte žít. Takže v Americe liberál je dneska skoro komunista. No to už je dlouho, to, to, je zajímavé, to, je, to je zajímavé, že před pár lety, nevím, pět, šest let zpátky, ještě bylo liberál u nás a liberál v Americe jako dvě diametrálně odlišné věci. A teď už se to teda vlastně spojilo, že liberál u nás znamená to samé, co liberál v Americe. A vlastně já si myslím, že jsem liberál. No, vždycky, jsem jako byl liberál. Jako mě, vždycky jsem byl liberál, vždycky jsem byl proto, že si každý dělá, co chce, v zásadě. A teď vlastně zjišťuju, že jsem konzervativec. A ještě jako nemám rád katolíky a zjišťuju, že se ve spoustě věcech s nimi shodnu. <laughs> Jako kromě teda... Já jsem křtěnej. Kromě pána na kříži se vlastně ve spoustě názorů s, jako s tím. Nebo tím, minimálně chápu, jak to mají. A vlastně, vlastně jim rozumím a nepřipadá mi to nechutný, že, že prostě jsou, já nevím, pro life teda. Jo, že vlastně chápu, proč to tak mají. Nemyslím si, že to je proto, že, že jsou chtějí být zlí, ale že protože opravdu věřím tomu, že ten život vzniká v nějakou chvíli a prostě vlastně od té doby je to vražda, no. Ale... Zpátky k tomu, ale já vím, že třeba v roce 2015, 2016, když byla oprchlická krize, tak tam došlo k nějakému takovému štěpení možná u vás, protože přesně to bylo, že ty hardcore liberálové byly, protože hranice jsou vlastně jako sociální konstrukt a tím pádem, ať si každý kde kam chce a tím pádem kdokoliv se může prostě přijít a je to vlastně super. A pak jako byl právě, že mach tuším byl vlastně, že ne, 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 my teda hranice a národní stát jako vlastně docela jako máme rádi. A tak co jiného by ten stát měl dělat, než jako zajišťovat bezpečí na svém území a, a práv... vymahatelnost práva. A není to jako v rozporu s tím jako extrémním, nebo jako s tím jako opravdu... Je to v rozporu s anarchokapitalismem. To určitě v rozporu je. Tam by stát neměl dělat vůbec nic, ale i minarchisti říkají, že stát má dva úkoly. Jeden úkol je zajistit bezpečnost uvnitř, to znamená vymahatelnost práva trestání, spáchání nějakých základních trestných činů, na kterých se opravdu všichni shodneme. A druhá věc je chránit tu zemi tak, aby ta jurisdikce mohla uplatňovat tady ty pravidla. To znamená, když nám sem přijde teď horda lidí, kteří mají úplně jiný trestný činy a my je tady necháme, aby tady zaváděli svoje právo a ignorovali naše, no tak v tu chvíli stát neplní tyhle ty svoje dvě základní funkce. To, že stát dneska dělá všechno jiný, než aby plnil tyhle dvě základní funkce, to je věc druhá. Je zajímavý teďka vidět, jestli je plně začne v tom světle toho, co se teďka děje. A bych si spíš typnul, že ne. Vlastně každá změna, co poslední době nastává, mě přijde, že je k horšímu. A vždycky, když si člověk řekne, tak teď už je to trkne, tak vlastně je to trkné, ale tím špatným směrem vždycky. Nebylo tam takový nějaký křídlo, který dneska už nemá vůbec žádný důvod u nás být, protože oni třeba ve chvíli, kdy Petr Mach se dostal do Europarlamentu, teď byl rok 2014, vypadalo to, že bychom mohli někam růst hodně, tak tam přišli lidi, kteří buď to se vydávali za tyhle ty anarchokapitalisty nebo příznivce, aby získali nějakou moc uvnitř strany a pak to tam mohli nějak jakoby směřovat ve svůj prospěch. A nebo to byli opravdu vyznavači takovýchto nějakých teorií, jako třeba ten Martin Pánek, tomu to věřím, ten, ten prostě je zmatený a, a nehraje si na to, to tak prostě je. Ale e, potom, když jsme začali klesat v těch preferencích, tak už i pro ně to přestalo být atraktivní, takže dneska máme nějakých 300 členů, já docela rád říkám, že to je jako v bitvě u Thermopils, bylo nás tam 300 statečných, který vědí, že to jako snadnej výtah k moci nebude, ale mají důvod tam zůstávat, ať se děje, co se děje. A vy máte ještě v status e... příznivce. příznivce. Těch máte kolik? Těch máme dneska asi 200-250. Ty můžou hlasovat v našich primárkách a to je obecně princip, který si myslím, že by bylo daleko, daleko potřebnější, abychom tady začali zavádět. Myslím si, že třeba při té spolupráci s Tricolorou se nám ukázalo, že to, že my jsme si tam rozdělovali ty pozice trochu jiným způsobem než nějakýma férovejma primárkama, tak nakonec jako se ukázalo, že je to hodně špatně. A já už bych nikdy do žádné spolupráce, která by nerespektovala něco takového jako primárky, tak už bych nešel. Protože když si to vezmeme v Americe, nebejt primárek, Donald Trump nikdy není prezident, protože funkcionáři republikánské strany by na něj určitě sami prstem neukázali. Takže já opravdu to, co si i odnáším z těch voleb, který máme čerstvě za sebou, tak to je to, že některé principy je opravdu potřeba zásadně hájit, protože nakonec dlouhodobě vedou i k lepším výsledkům. Já jsem prohrál flašku kvůli trikuloře, protože když to jako začalo a vypadalo to ještě docela, že to teda Václav Klaus mladší má poměrně zmáklý, bych řekl, a že má jako poměrně docela tak na branku, tak jsem se s někým s tím liberálem pohádal, že teda jako ten se smál, že bude mít jako jedno procento. Já jsem říkal, že to ne, trochu to chuto, já si myslím, že to má jako fakt docela, ten, má našláplo dobře, tak jsem se vsadil o nějaký, nevím, jako deset nebo já nevím. A pak teda se stalo všechno to, co se stalo a pak jako sám jsem tři čtvrtě roku před volbami došlo, že to bude prostě špatný a vlastně jsem byl doc protože jsem měl nějaké informace jako zevnitř od lidí, který jsem myslel, že byli dobrý a vyskakovali za jízdy z vlaku, tak jsem si říkal, aha. Takže tahle spolupráce je u konce. Ta spolupráce skončila vlastně tím, že jsme ty peníze, které se do toho investovali, tak jsme nějakým způsobem si potom rozdělili podle toho státního příspěvku. My jsme dostali asi 2 miliony 300 tisíc a teď máme závazek jediný, a to závazek vůči lidem, díky kterým jsme ty peníze dostali, aby jsme dál ten program hájili a tyhle ty peníze využili na to, aby jsme to, co jsme jim slibovali, aby jsme nějakým způsobem dál komunikovali, i když v té sněmovně nejsme. Ale cokoliv, co bylo mezi náma a Trikolorou, tak vlastně právně skončilo a teď jsou komunální volby, které jsou docela o něčem jiným než o nějakých velkých značkách. A jako určitě tam, kde se ta spolupráce osvědčila, není důvod za každou cenu jako se nebavit nebo za každou cenu se tlačit do toho, aby jsme se bavili. Protože už i náš odpor k Bruselu je postavený na tom, že si myslíme, že lepší je řešit ty problémy blíž těm samotným problémům a lepší je, když o tom, co se bude dít v té obci, rozhodují ty lidi, kteří tam žijou. Vědějí, jestli tam ODS má slušní lidi, jestli tam má Tricolore nějaký slušní lidi, anebo jestli patří jít samostatně, protože tam třeba máme na to být úspěšný. No. Takže v těchto těch volbách určitě bude mnoho míst, kde budeme spolupracovat s Trikolorou. A co bude dál, to se uvidí. No. já si myslím, že oni jsou zvyklí fungovat trochu s jinýma budgetama než třeba my. Takže pokud tam nedojde k nějakému zásadnímu průlomu, tak asi jako vyschne kasa. No. Tady fakt já, ček. Tady ještě do publika, teda, protože já se... publika, já do to toho třeba vůbec nevidím a podle mě spousta lidí taky něco. Co vlastně se tenkrát stalo, jakoby uh, přesně tam, jako ať už je to rozdělování funkcí, nebo to vlastně na čem to tak zaskřípalo mezi Trikolorou a Svobodným? No tak, jako my jsme si od začátku řekli, seděli jsme s Václavem Klauzem, on nás pozval k sobě domů, uvařil nám pečinku, houskový knedlíky, a jako u v kuchyni se e, řeší různé věci a teď jsme tam měli vyřešit právě to, že se teda nějak pokusíme dohodnout, že to předložíme těm našim orgánům. A řekli jsme si princip, že budeme mít my 15% nebo 20%, e, soukromníci 20% a ty klora 60% nějakých pozic těch čelních. Když se to překlopí na ty poslance, tak by to mělo nějak vycházet, aby jsme v tomhle poměru měli ty lidi. Když budeme mít 10 lidí, tak my bychom měli mít dva. Pokud nedojde k nějakému skákání, ke kterému nakonec by došlo, ale neměli jsme 5%, takže to bylo k ničemu. No a jako to rozdělování těch funkcí fungovalo asi tak, že jsme se koukli na tu mapu a on říkal, a tady prostě máme, já nevím, Natálii Vachatovou, ta bude lídr, ta je prostě dobrá, ta je šikovná, v Liberci nikoho nemáme, tam si to klidně vzít můžete, v Ostravě nikoho nemáme, tady Hratec Králové, no tam si to taky můžete vzít, no a soukromníci budou třeba tady a tady, jo, a jsme domluvený, prostě na tyhle ty kraje mi nešahejte a jsme domluveni. Jenomže potom asi už těch kamenů měl v tom batohu moc, prostě ten batoh neunes, tak řekl, končím, ale zůstala ta dohoda. No a teď přišli jiní lidi, kteří o tom rozhodovali, ty měli jiný, řekněme, blízký přátelé a kamarády v různých krajích a najednou pro ně byly prioritnější docela jiný kraje než předtím a vlastně jsme se asi dva měsíce dohadovali, kdo kde v jakém kraji bude mít lídra, což vlastně je strašně směšný, když jsme měli 2,76%. To byly promarněné hodiny, jednání, které nakonec ani jako nebyly dodrženy, protože pět dnů před tu závěrkou kandidátek najednou přišli s nápadem, že Zuzana Majerová půjde z Olomouce do Prahy a že teda z Prahy půjde soukromník do středních Čech a že teda Natálie Vachatová má smůlu, která prostě za mě si to strašně odmakala a v tu chvíli mi bylo nejvíc stydno, že jsem součástí něčeho takového, co se takhle hnusně lidsky jako zachovalo právě k ní. Takže hnedka po těch volbách jsem jako šel za ně, říkal jsem, Soukromníci a Trikolora si nějak proházeli svoje pozice a my jsme svobodní zůstali na svým a já jsem jenom říkal, není to dobrý nápad, nedělejte to, diskreditujeme se, děláme ze sebe prostě šašky. Měli jsme nějakou tiskovou konferenci 17. června, tam jsme ohlásili lídry a teď budeme dělat úplně bezdůvodně změny, protože někdo si myslí, že by možná to mohlo být lepší, ne, bude to horší. A ukázalo se to, že to bylo horší, protože třeba ten okres Kutná hora a tady tato část, kde vlastně blízko bydlí Natálie, tak tam byly ty výsledky nejhorší, rozpadaly se některé místní organizace. A já se vůbec nedivím, protože ve chvíli, kdy někdo dva roky na něčem pracuje a pak jako se vůči němu takhle jeho vlastní strana otočí zády, tak chápu, že to já okolí myslím, to nepřijme. Natálie Vachatová to celku jako, jako, detailně popsala v jednom rozhovoru na YouTube. Tak jenom, a, já na tom jako chtěl... A já, já i v tom, jako já se s ní znám a naprosto jí takově věřím. A taky se asi shodnu, že mě, vlastně nejvíc mrzí, že spousta lidí je pak jako na základě některých jiných lidí jako očerňovaných, že teda jsou v nějaký podivuhodný partě. A ty, já právě, že znám některý lidi od vás, některý lidi jsem znal od nich. A ty vlastně všichni už tam nejsou, protože teda si řekli, tohle já se nebudu účastnit protože mají nějakou jako teda integritu a hrdost a, a, nechtějí jako se účastnit na divných věcech. A, ale zajímavá je, co teda v tomhle směru. Kolik mají členů Piráti? Nevíš to náhodou? Já myslím, že budou mít 700-800 členů. Takže jenom o malinko víc než vy. Jak, oni mají teda taky nějaký příznivce, ne vlastně? Oni mají taky příznivce, těch budou mít určitě víc. 1221. To, to je rychlost, to je neskutečné. To je výjimečný dneska. <laughs> <laughs> když Ale... jsme měli, když jsme měli něco málo přes tisíc, těsně po tom Machovu úspěchu do Europarlamentu jsme měli něco málo přes tisíc a když se podívám dva roky zpátky, tak jsme měli chvilku po dvěstě. A když se podíváš ODS, kolik má členů? Protože Tohle mě přijde jako vlastně fascinující. Já jsem, jsem se bavil s nějakýma lidma a ty vlastně říkali, že dneš, ty dnešní strany jsou vlastně takový jako prázdný z kořápky často, že, že, vlastně spousta nějakých místních organizací ODS je jako jeden člověk, který vlastně jediný, co tam jsou možná nějaké komunální volby, hmm. jinak ty lidi nic nedělají. A, když, a pak čekají, když se jim nepovád, nezadaří, tak čekají do dalších komunálních voleb. A že vlastně i, ty, i ta hierarchie té strany, když si člověk by tu stranu chtěl ovládnout, tak vlastně by stačilo k tomu strašně málo lidí. Tak tam je to složitější, protože a... mají delegátský systém. Takže tam je to daleko, daleko složitější. Zase... No a když člověk ovládne ty místní organizace, tak jako... No, tak nakonec musí ovládnout, já nadpoloviční většinu asi těch okresních delegátů, aby potom na sněmu mohl jako určovat, kdo bude a nebude předseda. V Pirátech i u nás je to tak, že každý člen má stejnou váhu hlasu, což je na jednu stranu jako nebezpečný, ale na druhou stranu je to zase jakoby atraktivní v tom smyslu, že každý má možnost se prosadit. A, a jsou lidi, kteří krátce po tom, co vstoupili, tak jako ukázali, že to umějí a těma probi se probili. Teda víme o DS už. Uh, oni měli 12,5 tisíc Nejvíc má podle mě KDUčko, teďka předskočili komunisty, myslím. To jako vlastně malá strana typu KDU má víc hlasů než velká strana typu ODS. A ano, ty mají jako nějaký členy. Ano. Mají, ne asi. A to je hnutí, 20, tak nevím. 676 členů. To, to jako, jako je jako... Jako, mě to přijde strašně zajímavý, že organizace, která má 2000 členů, vlastně ovládá, já nevím, x let dekádu pomalu Já myslím, stát. že tahle organizace má víc členů. <laughs> ale ale 2000 se k tomu hlásí. No. <laughs> ale vy nějak, když se někdo k vám hlásí, tak, tak co? Já vím, že někdo mi teďka říkal, že se hlás... Někdo psal, že se hlásil do Pirátů a že to bylo jako výslech, jak, jakože opravdu si ho proklepávali přesně proto, že se asi bojí, aby se jim tam nenatáhli lidi, kterým tam vlastně budou nějakým způsobem spíš jako škodit, nebo tam budou jako nějaký špioni, nebo já nevím. Mm, mm. No tak oni mají možná i nějaký čekatelský systém, že a tak máte? třeba půl roku člověk je ten příznivec a pak teprve něco takového bylo u trikolory ze začátku, ale ono zase, trikolora to měla postavený hodně na té zase hierarchický. To znamená, někdo dostal svěřenou nějakou buňku, nějaký okres a měl kontakty na všechny členy. A ty členové se navzájem neznali. Takže když ten, kdo je nahoře, selhal, protože s nima nekomunikoval, tak oni sami neměli co dělat. Jakoby nemohli se potkat, nemohli něco začít tvořit, kdyby plagáty, něco. V těch krajských volbách to třeba bylo celkem znát, kdy opravdu ta aktivita byla potřeba trošku jako dělat větší v těch regionech. Ale my to máme tak, že máme normálně členský pohovor, který je docela přísný. Co se týče teda toho, jak nám člověk má odpovědět na některé otázky. Máme určitý šablony, případně i používáme ty volební kalkulačky. A podle toho, jak to dopadne, tak spolíháme, že ten člověk nám spíš říká pravdu. Koukneme se na to, v jakých stranách v minulosti byl protože je potřeba, aby nám to dali vědět. A kdyby náhodou něco zatajili, tak je to, je to, problém. To členství by se potom jakoby pozastavilo a řešilo by se, z jakého důvodu nám o tom neřekli. No. A jakmile ten člověk projde tím pohovorem, schválí ho krajské předsednictvo a potom e, zaplatí ten poplatek, tak v tu chvíli je vyřešeno. Poplatek máme docela velký. Na poměry českých stran ta tisícovka není úplně málo. Roční. Roční že jsou takový ty humory, že byl prezidentem, nebo kdyby byl diktátor, tak vlastně uh, sehnat kvalitního člověka i v rámci třeba firmy, co máme, je strašný problém. A nejhorší je dělat s, kam s kamarádama. To je svatá pravda. Uh, uh, to, to přátelství většinou pak jako končí. A tím pádem, když založíte s kamarádama stranu, jako idealisticky, tak si myslím, že jako, kdyby, možná to funguje, když jste v opozici, ale velmi rychle začnou problémy, když, když, když se někam dostanete a musí člověk řešit reální problémy. A vidím, naše firma je vlastně velká jako vaše strana. Máme vlastně 200, 200 lidí a já už je všechny neznám, neznám půlku lidí, neznám jménem. Když, když, někdo nastupuje do Vejtahu, tak nevím, jestli mu mám říct čau nebo dobrý den, protože nevím, jestli je od nás nebo z nějakého jiného kanclu uh, to, za to může teda z velké části COVID, ale tak jakože a hlavně... A to máš lepší, že jste v jednom baráku. No, no. Mě, mě, se tam hlásí, teď vidím, a to je strašně zajímavý, který lidi se nám teďka poměrně dost hlásí. Na mě vyskočí registrovaný příznivec ročník 2007. Registrovaný příznivec ročník 2006. Jist... A tak to je ale super. No to je super. Jakože jako, to, to byla vlastně, tam jsem chtěl směřovat dál, jak to jako vypadá s věkovou strukturou a to teda rád slyším, ale na druhou stranu je to samozřejmě problém, že protože ty lidi jsou extrémně neskušený a jsou to registrovaní příznivci. Když si vezmu já, sám jsem podal kandidát eh, přihlášku do strany v den, kdy mi bylo 18. Viděl jsem Macha v televizi, říkal jsem, to mi dává smysl, to je něco, co si neprotiřečí, to není tak, že teďka něco říká, za týden bude říkat něco jiného. Prostě on má nějaký vidění světa, to mě dává smysl a já vím, jak svobodní, jak Mach bude reagovat na problém, který ještě neexistuje, protože má nějakou filozofii. A k tomu se můžu připojit a sám sebe neblamovat, že bych jako musel za dva měsíce obhajovat něco, proti čemu jsem před dva měsícema byl. A takhle jsem v 18 dal přihlášku, byl jsem nějak přijatej a rozkoukával jsem se. Asi do roku 2015, tři roky jsem koukal, chodil na nějaký ty akce, pomáhal jsem rozdávat letáky. Jako učil jsem se. A až po pěti letech ve straně jsem si někam troufnul jako trošku kandidovat. No a teď bylo vidět, že to funguje, že když se snažím hodně i na těch kontaktních kampaních, tak přesto, že jsem mladý a lidi mě spíš nevěří, protože prostě vidí mladýho kluka v límečku, jak si říká nějaký OVB. A, a potom, potom, prostě bylo vidět, že jakoby ta cesta sice je trošku delší i k těm straníkům, aby mi tu důvěru dali, ale jako počas, kdy mě poznali, tak nakonec mi tu důvěru taky dali. Takže já, když vidím dneska takhle mladý lidi, tak jako jsem z toho nadšený a říkám si, ty to je super, protože pokud jim to chvilku vydrží, tak za pár let to bude opravdu skvělý tým. Já musím teda říct, že vlastně v tomhle mám takový jako ambivalentní postoj, protože třeba ty Piráty jsem za to strašně kritizoval, že mi přijde úplně absurdní, aby prostě, já nevím, 30 něco letý člověk byl minister zahraničí. fakt, jako mi to přijde blbost. Kurz byl asi v 28 minister zahraničí. No, ale taky jak dopad. No, to je dost konec. No, po, proti němu teda si myslím, že byla poměrně jako mega kampaň, že, vlastně nic neprovedl, ale skončil. Jsem pochopil teda z toho. Podvařili ho úplně na nevinné věci, jako toho starého ze svobodných, kvůli čemu byly předčasné volby. Tak jako ty kauzy jsou zajímavé, no? Co se děli. Jsou dost jako, bych řekl, až jako konspiračně dost jako zajímavý. Uh, nicméně tady o tom většina lidí nebo nic vědět a akorát by se nám pak smáli, že tady rozvíjíme něco a to radši rozvíjet. Ale s tím věkem, ty jsi vlastně, jako nejsi náhodou nejmladší předseda politické strany v České republice, nebo tak něco? Nevím, jestli nejmladší ze všech, protože těch stran je strašně moc. Takových těch, co ani nedávají ty závěrky, ale určitě jsem nejmladší parlamentní strany v historii od, já nevím, existence České republiky. Že? Co jsme získali senátora, tak na to někdo koukal a říkal, ty jsi nejmladší předseda parlamentní strany ever. Takže takhle to je. No. Protože my když jsme se bavili uh, před návštěvou u marketingového gurua, uh, že tam budeš ty, tak někdo říkal, jako, ty, ten je jako dobrý, ten má Vlastně Jako tak na branku, a říkám, ale je mu 27, no 5, nebo kolik ten krab A to prostě vlastně, mladí lidi nebrát, jako to, co ještě mají co učit. A, a jako, ale na, na jednu stranu to prostě zkušenost mi to jako říká, že já sám o sobě vím, že prostě, a, i když mě lidi berou, že jsem strašně egoista, třeba a arrogantní a jedu si prostě svoje a ignoru to, tak já prostě vím, že jsem do strašně vysokého věku takový úplně nebyl. Že naopak, když mi někdo, o kom jsem věděl, že něco, něčemu rozumí, něco říkal, tak já jsem takově věřil. Protože přece já tomu nerozumím tak a jsem ještě moc mladý. Pak jsem teda často, ale na druhou pochopil, že ten člověk byl debil a ten můj názor, který jsem měl a který jsem si myslel, že je blbost, byl vlastně pravda. Takže trošičku tam je vždycky v nějakým balancu prostě teda neskušenost, naivita versus teda odvaha něco dělat a nebejt jako páprda. No. Takže to je, to je vždycky složitý vybalancovat a myslím si, že to i, jako, je trošku svádí potom, když člověk jakože v příliš nízkém věku dostane funkci, tak to s ním může docela šeredně zamávat teda někdy, takže to je dost tristní, no. Nebo jako je, to, je, to, je to takový Tak zatím ten poměr problém, který... práce u nás je spíš jako pro tu práci. Zatím no. to není žádná jako, jako je funkce. pravda, že kdybys byl předsedou ODS, tak asi je to dost jako, aha, jsem hvězda ale, a, a, mám spoustu peněz, ale tady to je vlastně jako, že nic z toho nemám a musím jako makat. Takže ten idealismus asi tam převládá. Ale jako je to o tom, že v tom předsednictvu jsou vlastně jeden čtyřicátník a tři padesátníci. Takže jako kdybych tam, kdyby tam, byli samý 20 letý nebo 25 letý, tak to jako těžko může fungovat. A to bylo strašně zajímavé, my jsme teďka měli besedu s prvním primátorem po rozdělení, nebo druhým, s Koukalem, který potom dělal ve Vyslance v Rakousku a právě viděl, jak tam fungují ty zaběhnuté strany. Oni mají juniorku, tak jako v České republice to je celkem běžný, že jo, mladá ode, top tým. tak tohle to je třeba něco, co my taky chystáme, ale zároveň oni mají i v uvozovkách jako tu seniorku, to znamená, mají radu starších a ten kurz ve chvíli, kdy byl zvolený, tak jako měl ke komu jít a ty lidi už vlastně v tu chvíli nehledají žádný svůj osobní prospěch. Oni už vědí, že jsou za tím vrcholem, mají strašně moc zkušeností a jediný, proč jako raději, tak je to, že chtějí poradit, chtějí pomoct a oni jako neradějí pro to, aby jim dal nějakou funkci. Oni už jako měli funkcí dost. Takže ta možnost obracet se na takovýhle lidi je zase něco, co si myslím, že teď se snažíme o to, aby tady takováhle parta lidí byla a myslím si, že to je strašně cený a že v České republice to zatím jako neexistuje, že většinou ty lidi se nějakým způsobem rozcházejí, když si vezmeme ods Jak se ods dneska chová nebo jak, jaký vztah má s Klausem. Jo, tam, tam ta kontinuita prostě není. Tam oni mají potřebu se distancovat všichni od všech, že jo, teďka ČSSD najednou říká hamáček strašně špatný, všechno špatný, před půl rokem ty stejný lidi nebo před pár měsícem ty stejný lidi říkali hamáček, ty to by byl skvělý, úplně ministr vnitra nejlepší na světě a najednou se všichni strašně distancují, takže tohle to je něco, co asi jako dokáže toho mladého člověka ještě podržet a možná proto to ten kurz taky Zvádal tak, jak to zvládal do nějaké doby hodně dobře. No tam je možná ještě potřeba říct, tady u nás mě prostě přijde, že my jako v politice nemáme žádný idealisty ve smyslu, že teda mají nějaký ideály a tu politiku dělají proto, aby je naplňovali. Já jsem se o tom bavil s nějakýma lidma z ODS, který nebudu jmenovat, ale prostě tam je, panuje Vlastně to je strašné jako zoufalství, když člověk vidí politiky a ví, že to, co říkají, pro ně nemá naprosto žádný význam, že to se říkají, protože jim to někdo poradil, protože to je vyšlo v průzkumu, nebo protože z toho něco budou mít, nebo protože uzavřeli nějakou zákulisní dohodu s někým a něco slíbili někde, protože z toho něco budou mít. A vlastně to přesně člověk vidí na všech těch stranách. Prostě chová se takhle ano, chová se takhle ČSSD, chová se takhle prostě ODS. U té ODS mě to teda vytáčí úplně zdaleka nejvíc, protože to byla strana, která se jako navenek tváří, že nějaký jako ideály má a, a, neustále se jako tváří, že jsou zásadový. A když se teďka člověk podívá, co dělají, tak to je prostě úplně naprosto vlastně, kdyby ty kroky dělalo ČSSD, tak mně to přijde teda, že naplňují svůj program. Jo? A dělá to ale ta ODS, která se před volbama tvářila, jak, jak bude nějaká jiná. Takže to, to mi přijde jako strašně zvláštní. A e, k tomu se váže otázka, teda, kterou to, že máte tady nějaký členy, máte nějaký lidi, ale já pozoruju strašně dlouho a je to všeobecný problém, který si v, spousta lidí, se kterými se znám klade, že lidi na pravici většinou něco dělají. Jako pro sebe, jako co je baví, čím se živějí a tak podobně. A ty svoje ideály jsou většinou spojený s nějakýma jejich jako okolím a podobně. Takže vlastně nemají žádnou motivaci do politiky často. A nebo se do něčeho montovat. Prostě jim vyhovuje, jak ta situace je. Pokud možná by jim nikdo ničeho nekecal a si, ž, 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 žij, žijou si život podle sebe. A pak jako vidím ty m, idealisty levicoví, který mají pocit, jako, že všechno je špatně a musí to změnit ale vlastně nemají často žádné zkušenosti. Je, to prostě čirý idealismus, prostě vy jste teďka mladí ekoaktivisti jako třeba, že jo. Člověku je prostě 17, 15 a stávkuje za školou, aby jako zachránil země kouly. A prostě... A teď jako má ještě pocit, že musí ostatním vysvětlit, kterým je prostě mnohem více jak jemu a někteří z nich třeba jsou i chytřejší, <laughs> jako že jsou úplně debilové a on to v těch 15 ví nejlíp. Prostě a, a, teď jako takovýhle člověk roste pak dál že? a samozřejmě s touhletou povahou jde do politiky, kde bude ovlivňovat jako věci a ty pravici se tyhle lidi nedostávají, protože většinou něco dělají. Já bych třeba do politiky jak jít nechtěl, mně to přijde strašně jako nepříjemná, nudná, nevděčná věc vlastně. A jak jako získat teda pro, tu, pro ty ideály, co vy jako zastáváte jako lidi? Jakou... Třeba náš senátor šel do komunální politiky před čtyřma rokama s tím, že on jako manažer řízení změny v GE, v podnikání, udělal si vlastní podnikání, tak jako měl pocit, že když ty věci dělá podle nějaké posloupnosti, podle nějakých věcí, které se naučil v Americe na školení, projektového řízení, tak vlastně vedou k těm výsledkům, které jsou potřeba. už, už byl opravdu dotlačený tím stavem v tom městě, byl dotlačený do toho, aby šel s tou kůží na trh a řešil úplně nejmenší problém. Ale zase, když člověk řeší ty nejmenší problémy, třeba v tom komunálu, tak je zase větší šance, že se mu je podaří vyřešit nebo že bude cítit nějaký jako zadosti učinění za tu práci. Zatímco v té velké politice je to strašně těžký. A nám se hodně dělo, že právě takovýhle lidi podobného charakteru přišli s podnikání, měli pocit, že jako znají ty principy, vědí, jak se ty věci mají dělat, aby dopadly tak, jak si přejou. Ale ono to nešlo tak rychle, jak si mysleli, protože byli zvyklí z podnikání, když to nějak nastartují, tak jako za pár měsíců zavede se značka, začne to fungovat. A tady na té velké úrovni to nešlo. To znamená, strašně moc lidí vyhořelo. Ty špatné výsledky v tu chvíli, jako jim řekli, nedělej to dál. Vlastně oni udělali závěr, nemáš na to, nebo není, není to jako rozumný tomu věnovat dál čas. A teď spoustu i těch lidí Třeba v období covidu oni se fakt jako reálně přestěhovali. Že oni takovým způsobem cejtili, že tady je to zmar, že teď bydlejí jako jindé. a to jako, jako jinde jako v komunálu, jako že by se šli do jiného města nebo ne, ne, do jiného ne, ne, ne. státu. Bývalí svobodní, který třeba táhli tu stranu, byli v předsednictvu, byli lídři nějakých kandidátek, tak dneska reálně prostě řekli, já už na to nemám stěhu se podnikání mi šlapé a já už jako nechci bojovat s větrnýma mlínama ani tady s tím úředním molochem a já jdu někam, já nevím, na Sardíny nebo prostě stěhu se pryč, protože tady už to pro mě je příliš složitý. A to je třeba něco, čeho já se děsím a hlavně jsem se toho děsil v tom covidu, kdy mi to říkal čím dál tím víc lidí, který 20 let něco dělali, najednou padli na hubu, stát řekl, no to je vaše smůla, to je riziko podnikání, my jsme vám zavřeli krám a vy jste s tím měli počítat, měli jste mít rezervy, máte mít jako vatu, nebo jak to říkala ministrině, která nikdy nepodnikala. A teď oni jako řekli, tak, tak nebudu to znovu startovat, já jsem o 20 let starší, než když jsem začínal, já už na to nemám tolik energie jako tehdy, takže končím, prodávám a jdu pryč. A to vlastně tu zemi postihlo už tolikrát, že tyhle ty lidi, kteří se umějí postarat o sebe, dát praci dalším, dát práci dalším, tak prostě šli pryč, jo. V roce 48, 68, 38 i vlastně za ty bílé hory. Ty lidi, kteří byli nejvíc emancipovaní, nejvíc přinášeli té komunitě, ale nebyli třeba tak poslušní k té vrchnosti, tak jako tu zemi opustili a, a z tohohle toho mám strach, že jestli to bude ještě nějakou dobu fungovat, tak jak třeba to dneska vidíme, kdy ty podniky mají problém s tím plynem, tak oni to fakt zabalejí a řeknou, ať to tady dělá někdo jiný, já už jako to nemám zapotřebí. A půjdou někam jinam. Ale ono na... už není kam, jako já jsem taky přemýšlel, Dominikánská republika. až, rekolika. bude jedná válka nebo Belize, Chile. Tak, tak, prostě většina těch zemí uh, v mým věku musí přemýšlet, jestli tam mají dobrý nemocnice. <laughs> Takže spousta těch zemí jako odpadá, protože tam nemají žádný nemocnice. Tak jako bejt jako v Dominikánské republice v té správné půlce je třeba fajn, ale než člověk potřebuje, já nevím, bypass udělat nebo něco. ale, ale, ale to je právě zajímavé, že, jako, že jo, na té levici je prostě spousta mladých spolků, kteří za něco bojují. Nebo respektive proti něčemu. Proti řízkárně, Proti, Slepicím v proti prostě, aby někdo něco dělal, aby někdo někam chodil, aby někdo něco... Spoustu prostě různých jako mládežnických uskupení a hnutí, který někomu něco chtějí zakázat, nebo něco chtějí změnit. To si pochopil. Teď to řekl správně. Já, když jsem se s nima bavil, říkal jsem, proč mě, proč mě tvrdíte, že já omezu vás, když vy chcete něco zakazovat, vy chcete něco zdražovat, vy chcete zavádět nový daně a chcete něco omezovat? My chceme jenom změnu, to nejsou žádný zákazy. A vy nás omezujete tím, že nechcete na tu změnu přistoupit. Jo? Takže jako neříkej, že jsou to zákazy prostě klecového chovu nebo něco takového. Oni chtějí jenom změnu. Hez. A já co? i ty někdy, nejhorší na tom je, že vlastně se s tím někdy ty vlastně pozitivní změny svezou. Jo? Protože ten, na ten bezbřehý kapitalismus jako taky není bezchyb, A on to teda často není kapitalismus, a nějaký korporátní socialismus spíš. No, ale, právě, no. ale, ale, jako ta úplně neregulovaná společnost, já jsem v tomhle tom vlastně právě, nejsem úplně stoprocentní libertarián třeba, ale... A když, se, když se, podíváš na to, v jakých podmínkách vyrost Tomáš Baťa a jeho impérium, tak jako tou dobou bychom řekli, když se podíváš na to, že den daňový svobody byl 18. února, a dneska jsme se dozvěděli, že 18. června nebo 17. června, podle toho, jak se to počítá, tak jako tehdy platili čtyřikrát menší daně. A ten Baťa nebyl zrovna nějaký takový vykořišťovatel. On trošku koukal za roh a, a nebejt Baťi, tak jako možná ve Zlíně to vypadá daleko hůř, než to tam vypadá dneska. Zlej kapitalista. Já si myslím, že nakonec i se to ukazuje, že ty země, které ekonomicky prosperují díky kapitalismu, tak nakonec se chovají i dobře k té přírodě. že To ukazují statistiky. že Za komunistů tady byly kyselý deště, byly další jiné problémy, byl nedostatek, bylo plejtvání. Na jedné straně ně, něčeho nedostatek, něčeho se plejtvalo, protože prostě to nikdo neuměl spočítat správně v tom prognostiáku a, a všude jinde, kde se řídila ekonomika. Zatímco při tom volném trhu furt řešíš, aby ti to vycházelo, a snaží se neplejtovat. Takže nevím. Jsem, no. Já jsem třeba zjistil, že se říká, uh, myslím, že i u lesech se to říká, že by se měli více jako vlastně znárodnit, protože prostě kůrovec se tak. A teď jsem jako teda zjistil, ale, ale to je vlastně i pro tomu kapitalismu, že kůrovci se říká zlatý brouk, protože prostě ti umožňuje, když máš les, který nemůžeš vykácet díky regulaci, aby jsme měli lesy, tak se ti jako vyplatí tam nasadit kůrovce a jakmile ti napadne kus lesa, tak v rámci řešení kůrovce kalamity vysekáš prostě i ten nenapadnutý zbytek a můžeš pokácet mladý les, který bys jinak pokácet nemohl. Což se ale hromadně děje i v těch státních lesech. No právě, a ještě navíc to, to, nestíhají vytěžit, nemá ten stát nic, jo. jo? Takže, takže, Stát musí vypsat tender, aby mohl vytěžit nějaké množství dřeva. A než vypíše tender, než vybere podle zákona o veřejných zakázkách, jako která firma to vytěží, No tak v tu chvíli brok už je jinde, to znamená přelítnul na ten soukromý les. A soukromník potom dostává od nějaký té lesní zprávy, dostává obsílku, že pane, dělejte něco s těma svýma stromama, máte tam kůrovce, musíte s tím něco dělat, než to jako zaletí k nějakému sousedovi. Takže potom soukromníkovi se zvládne šlapat, ale lesy čero tak, jak jsou moloch, a oni vlastně nevědějí úplně, v jakém stavu jsou ty jednotlivé části těch všech lesů, že jo, je to největší majitel lesů tak to prostě reálně daleko hůř zvládají tady ten boj s kůrovcem než ten soukromník. No jakákoliv jako státní firma, principiálně jako vždycky, třeba jak se dají řešit státní zakázky, jo, teď, teď prostě tady řešíme, to, to mě přijde úplně nejvíc fascinující. Můj oblíbený, naprosto nepřekonatelný příklad je pražský výstaviště nebo jako, že jo, jak Nemocnice ne? ne Ne, výstaviště, starý výstaviště Halešovice. v Ta hala uh -huh. se cestila. Schořela. Schořela. Tak tu postavili naši předci v době, kdy nebyly počítače, stroje takový a všechny tady, kdo ví, jak to bylo s elektrifikací v vlastně Prahy ještě v té době, tak postavili za půl roku za rok, od, možná rok a půl od prvního nápadu, když si tam řekli, uděláme tady výstavu, národní výstavu, tak si to řekli a za, pak teda to začali organizovat, pak jim to sfoukla nějaká povodeň, když to už začali stavět. Takže od té doby, co to teda po tý, restartovali po té povodně, to byla nejméně než tři čtvrtě roku. To celý postavili, pražský výstav. A to, a to se, najděte si fotky, to nebylo jenom ta, ten palác, tam byly pavilony, které byly teda často ze dřeva, ale tam byly prostě třeba hrady postavené, různý jako egyptský pavilon a různé firmy tam postavily obrovské obrovský prostě komplexy, jak prostě na expu nebo někde, kde jako prezentovali ty své výrobky. Tam byly prostě nějaký egyptský pavilon, což byl prostě opravdu několika patrojí megabarák, ve kterém prostě byly nějaký jako krásné sochy a já něco. A, takže to bylo úplně obrovská prostě věc, kterou a to postavili za méně než rok. A to byl ten kapitalismus. A ta hala vyhořela, která byla městem samozřejmě za extrémně nevýhodných podmínek pro najatá prostě tadyhle nějaký jako pofiderní společnosti, tak vyhořela. Uplynulo od té doby, já nevím, 12 let nebo něco takového. A loni dostali, myslím, zaplacenou miliardu na pojištění, aby to teda mohli postavit znova. Za těch 12 let je teďka projekt na 3 miliardy, bude to stát 6, že jo? Ale už tam teďka teda vykopali díru po 12 letech. A to je prostě neuvěřitelný. Ne, tak já nevím, jestli čekají, až Praha spadne do nějakého podprůměru Evropské unie a začnou se tu rozdělovat dotace, tak jako já mám pocit, že dřív opravdu vznikaly věci, které byly potřeba, lidi je chtěli a byli schopni je své pomocí nějak postavit. Národní divadlo taky schořelo krátce po tom, co se postavilo a hnedka ho postavili znovu. Nedávno jsme si připomínali teďka o víkendu vlastně výročí, kdy vyřezávali v planíku ten základní kámen a vezli ho semka. A oni to všechno zvládli postavit, jak si říkal, bez počítačů, bez všech moderních technologií, ale zvládli to postavit, protože opravdu jako věděli, k čemu to bude sloužit, že jim to za to stojí, za to úsilí, za tu námahu, a ne, že dneska se čeká, tyjo, tak vypsali nějakou dotaci, tak co bychom mohli postavit, aby jsme to splnili. A teď vlastně ty ty politici ani nepřemýšlejí, že to je jako výdaj pro rozpočet do budoucna, že se o to bude muset ta obec starat. Tady se stavějí furt nějaký budovy. Většinou mají obce problémy s tím, aby udržovali už existující budovy, aby udržovali už existující mosty v nějakém stavu, aby to nepadalo. Ale furt by chtěli stavět něco nového, a furt by chtěli jako něco budovat, aby to mohli přestřihnout, aby se u toho mohli odprezentovat měsíc před volbama. Aby kámoš, to má stavní firmu, hlavně mohl Nebo chvělec. tak, nebo tak. A že potom ta udržitelnost té stavby, že tam bude muset být natrvalo zaměstnaných, já nevím, dva, tři lidi, kteří to potom spravujou, někdo uklízečka, někdo, kdo tam hlídá a vlastně ta budova nakonec nemá úplně využití. A je to jenom zátěž pro rozpočet, který potom jako je v každém roce, v každém roce, je to břemeno v každém tom rozpočtu. Tak to jsou tak jakoby krátkozraký věci, kdy já si myslím, že naši předci by si ťukali na čelo, proč děláme tolik nesmyslů. A, a jak vůbec nás napadlo tady zavádět nějaký dotace? To, to je tak zvrácený systém, ten dotační. Na druhou stranu, já jako souhlasím principiálně, na druhou stranu mě úplně šokovalo, když jsem si dělal takovou rešerši o českým filmovým průmyslu, tak, že už za první republiky byly dotace na filmy. Jo. Normálně, A jako já to bylo, to je úplně fascinující jako zjištění v mě, že uh, oni, náš filmový průmysl začal prakticky se dá říct až v roce 28. To se začaly točit zvukové filmy, které jako se dá na ně koukat, jako i dneska. A do té doby to byly takové jako spíš jako kuriozity, řekněme. A je fascinující, že za 10 let od roku 28 do té okupace a pak teda za pár let okupace a války, kde třeba do roku 42 se něco ještě jak točilo docela dost, takže ten to, je všechno, to jsou ty filmy pro pamětníky. jsou filmy z období nějakých 15 let. Ale když jsem jako si říkal, no vidíte, jak to fungovalo, ty filmy jsou většinou triviální, že to je ve studiu, hrají tam 10 herců a chodí po třech místnostech vlastně všechny, jako, co to je, to zavřete oči, odcházím, ten třeba, jo, vlastně ten film se odehrává na třech místech, jo? Vlastně to je to vlastně strašně levný. A, ale fascinovalo mě, že oni vlastně zavedli pravidlo, že kdo chtěl distribuovat americké filmy, musel na každý, já nevím, čtyři filmy, co doveze, zaplatit jeden český. Nebo jako dát nějaký peníze do nějakého fondu, aby se mohl natočit jeden český film. A takhle vlastně se začaly točit český filmy. Takže to vlastně bylo tak, jako ta zlatá éra byla vlastně taky jako dotovaná, nebo jako nějakým způsobem regulovaná, řekněme, aby tady ten průmysl jako byl. A mě to vlastně jako nevadí, řekněme, nebo, ale co, což jako si budeme asi teďka ve velkým rozporu, jo. Ale... E... No zase, jako když se podíváme, co teďka se děje v Indii, oni věděli, že nemůžou zabránit příchodu Hollywoodu. Oni věděli, že jako z jejich pohledu ta špinavá voda jim tam poteče. Pro ně je to špinavější voda, než mají v Ganze. To je jejich voda. Ale to, co jim bude přicházet za vzory z Ameriky, který budou promítaný těm dětem a ty podle toho budou mít nějaký vzorce chování a budou podle toho žít nějaký svoje sny a mít svoje nějaké motivace, tak si prostě řekli, no nedokážeme tomu čelit, musíme udělat Bollywood. Je potřeba udělat něco, k čemu ty lidi se budou chtít upínat radši. A je pravda, že ten svět, který tady dneska je, tak opravdu jakoby žije mnohokrát na základě nějakých představ, které ty lidi vidějí v televizi. Mají podle toho nějaké svoje životní cíle a, a je otázka, jestli třeba jako zrovna tahle ta věc, ve chvíli, kdyby měla informovat o, já nevím, životu našich předků, který si tu vybojovali svobodu, své právnost pro tenhle ten stát, jak jestli by si taky nějakou měrou nezasloužila i v tom minimálním státu podporu. Protože jakmile nám to informačně nabourá někdo, kdo nám jako bude říkat, že všechno ostatní je dobře a vlastně ten stát je špatně a rozpuste to a udělíme nějakou tady jako Evropu globální něco, tak jestli vlastně to není jako v rozporu i s tou bezpečnostní státu jako, jako takovou, protože najednou ty lidi vůbec nemají jako potřebu ten stát dál vnímat jako Něco, co je vlastně chrání i před tou nesvobodou. Že jo? Protože. No teď je to se možná někdy lidi trošku probrali, že teda no. jako vlastně stát není špatná věc. No, ale ještě jinak. Je to, je to trošku jako v rozporu s tím, kdy já jsem obecně proti všem dotacím. A, a teď já neříkám, že jsou správně dotace. Jo? myslím si, že ten systém, možná který byl, který byl nastavený za první republiky, tak měl něco do sebe. Jestliže někdo tady vybírá vstupný, za to, že tady ukazuje vzory z Ameriky tak ať taky přihodí něco na to, aby jsme tady mohli taky dávat nějaké svoje vzory, které vychází z našich tradic a, a, jsou nám přirozenější. Vy máte seznam úřadu, na úřadu a ministerstv a všeho možného, který byste zrušili. Je tam ministerstvo kultury? Ministerstvo kultury na tom seznamu není, ale já bych ho zrušil. Já bych to normálně spojil se školstvím, protože jako jestli tady něco má smysl, nějaká kultura, tak je to tak, kterou mají dostávat děti ve škole, protože prostě je součást naší historie. A pokud tady budou výpravné díla, které budou jako mluvit o tom, jak se žilo před xx lety a, a že teda Gabčík a Kubiš někoho zachránili, tak jako je to dobrý. To, to, asi, když to je součást nějakých osnov, tak to má smysl nějak podpořit, protože je to prostě součást té výuky. Ale jako tohle to už potom je opravdu zvrácený, ty jsi to sám popsal, všechny ty kinematografické fondy, Teď náš místo předseda dělal rozhovor a říkal: Proč tu není pivařský fond? On je tu jako vinařský fond a proč tu není pivařský fond? A co? A co? To už potom jako je opravdu šílenost, do čeho všeho ten stát vstupuje. No a já mám za to, že Kubera říkal, že dotace by měly být s prostým slovem, možná dokonce trestným činem, protože prostě dotace je nemravná věc, křivý charakter i křivý trh. A je to vlastně jako transfuze z pravý do levý ruky a něco se vycintá na všechny no, ty, co vyplňují ty papíry, co kontrolují ty dotace. Takže jako z té jedné kapsy do druhé potom dáme míň, než jsme z té kapsy vyndali, protože je potřeba zaplatit ty dotační poradce. Já jsem měl paní na rozhovor v rádiu a ona přišla do rádia osvětlovat lidem, jak můžou dávat žádosti na kotlíkové dotace a na soláry. A bylo to regionální rádio, takže ona prostě jim vysvětlovala, aby si správně zažádali. No a když byla pauza, teď hráli nějaký písničky, tak ona říká, byla, před naší provozovnou byla taková divná věc, tam byl plagát a tam bylo napsáno, dotace jsou blbost. Říkám, no to jsem tam lepil já, to bylo tam u vás ve vzci, na tu vývězku. No a moji kluci, jako zaměstnanci, oni mi chtěli podlízat, tak jakože šéfová, jdem to strhnout. A já jsem říkala, nechte to tam, je to pravda. Takže ona jako ví, že to je pravda, ale ale tam mám dvě to storky. Funguje. Pozor, Vávru v otravný monolog. Uh, uh, jednu jsem říkal už, když jsme dělali rozhovor s Petrem Machem v roce 2017 před volbama. A je to fakt úplně, to je přesně jako ilustrace dokonalá toho, proč to nefunguje. Mám kamaráda, který má tiskárnu v někde na Moravě, v Kůnovicích nebo něco. A někdo si tam udělal novou tiskárnu a zažádal si o dotace a dostali je. A dotace dostal za účelem toho, že jako vytvoří nový pracovní místa samozřejmě a prostě tam bude rozvoj obce. A oni už tam jednu tiskárnu měli. Kamarád měl, já nevím, tři zaměstnance, plus tam machal sám on a jeho žena. Výsledkem dotací bylo, že Borec si za státní brachy, vlastně za dotační, no za státní brachy, si koupil nové mašiny, takže byl schopný tisknout líp než ten můj kamarád. Následně mu přebral ty tři zaměstnance, takže žádný nový pracovní místa nevznikly. Protože jim zaplatil z těch dotací víc, než byl schopný zaplatit ten můj kamarád. Následně ten můj kamarád držel několik let bídu s nouzí a fakt jako se z toho málem jako zhroutil. Ten, ta jeho firma málem zkrachovala, takže by nejenom, že by žádný nový pracovní místa nevznikly, naopak by dvě zanikly a ta firma jeho by přestala platit daně. Takže tak nakonec to nějak, nějakým způsobem ustál, teda, a předpokládám, že to mohlo klidně, nevím, jak už to bylo dál, to už... Buď to tam jsou teďka dvě tiskárny, nebo bych se ještě vůbec nedivil, kdyby, když on to ustál, tak kdyby zase přetáhl ty zaměstnance zpátky a ta firma druhá by bez těch dotací zkrakovala. Jako. Takže nejenom, že by jako vlastně výsledný podoba byla, že pořád je tam ta jedna tiskárna a v ní pracují furt stejný lidi, ale vlastně jenom se vypařily ty peníze, na, který ten stát do toho nasypal a Několika nějaká... lidem značně znepříjemnil život prostě a, a snížil daňový prostě platby, který, který dostal. A druhá věc je, mám, já bydlím vedle ministerstva kultury a, udílím, a jedna, jedna z činností ministra kultury, že podporuje uh, časopisy literární. Protože literatura je strašně ohrožená věc, nikdo nic nečte, což je samozřejmě píčovina. Nikdo bestem, nic nevydává. Ty, ty knihy, knihy nejvíc, co kdy bylo a prostě knižní trh je podle mě na, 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 na topu. A i kdyby nebyl, tak rozhodně není jako na dně. Takže prostě knižní trh jako je naprosto zdrav, si myslím. A i jako trh s časopisy, protože přesto, že nastoupil internet, tak furt vznikají nový časopisy, což mě vlastně hlava nebere. No a zjistil jsem, že jako stát ročně dává dotace asi jako 30 lidí. Já teďka nevím, jestli 30 si žádá, 15 dostane nebo něco takového, ale prostě víc než deseti, řekněme, ať, ať nežeru, 20 časopisům literárním, dává stát ročně dotace. A dává dotace jako tu 50 tisíc, tu třeba 2 miliony. A já jsem jako se v tom začal šťourat a zjistil jsem, že A2, závorce Alarm, což je normálně komerční jako projekt, že jo, web poměrně navštěvovaný, prostě levicový, ultralevicový web, tak má časopis A2, kulturní literární časopis, který i ta komise sama řekla, že je teda ho, hodně o politice a že už to není úplně tak jako literární časopis. Ale stejně mu teda dává docela velké dotace každý rok. A ten alarm dostal, nebo ten A2, dostal za 10 let, já nevím, podle mě už několik desítek milionů korun na dotacích. Ta komise má něco přes 10, já nevím, 15 lidí, nebo něco nějaký to. A když jsem se díval, kdo to teda je ty lidi, tak asi třetina z nich psali pro ten titul, který mu udílejí ty dotace. A tak jsem jako zjišťoval, kdo ty lidi jako vybírá do té komise. A zjistil jsem, že vybírá náměstek ministra podle své libovůle. Já jsem tam dokonce psal, aby mi to jako řekli. A říkám, a tam jsou ty lidi ve střetu zájmu jednoznačně, oni prostě udílej jako peníze publikaci, pro který sami pracují, no píšou. A on, ne, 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 to se nemůže stát. Lidi, co mají střet zájmu, tak jdou pryč při tom hlasování. A můžete jim prosím poslat zápisy z toho hlasování? Ne, to nemůžeme, na to tady nemáme čas. Jakože nemají, že vůbec se nedělají. A říkám, ty vole, my děláme ve firmě zápisy, i když máme poradu půl o tom, co bude dělat Franta příští týden, jako, aby Franta právě měl důkaz, že jsme o něčem rozhodli vy tady udělíte 30 milionů a neděláte si to zápis, kdo hlasoval, co to jako je. A, a, to je úplně názorný příklad toho, jak je to špatně prostě. Plus teda, pak mi, když jsem to jako někde zveřejnil, tak mi sešli psát rozhořčený redakt, šéf redaktoři těch některých časopisů, že jako bez nich by ta kultura zanikla. A říkám, podívejte se, já dělám hry. H -h -h, hra je masová zábava. Jako každý mladý člověk, každý člověk pomalu tady v republice, hraje hry. Vychází tady dva časopisy v hrách a oba dva jako dřou bídu snouzí, ten jeden do něj píšu už asi 20 let a jako vychází jenom díky tomu, že ho ty majitele dotujou. A to je mainstreamová zábava. A my tady máme 30 literárních časopisů a vy budete říkat, že jste na tom jako špatně? Jako prostě děláte si ze mě prdel? Prostě jste normální? V deseti milionových zemí máme 30 literárních časopisů? Prostě jako a, a, to je přesně ono, že opravdu, kdyby se to zrušilo, tak prostě deset zanikne, deset si to budou rotovat sami, což bez skutečnosti už dělají. A, a ta, ta, dotace je vlastně z, směšná, ale tak jako každá koruna dobrá v zásadě. Že? A některý ty si teda ty jako vlastně mají normálně komerční časák, který tak nějak jako vydělává možná více ty herní, protože třeba ten alarm, no to A2 zrovna má na, docela velký náklad. A srovnatelný s tím herním třeba. Ten říkal, no tak kdyby se spojili, vydali jeden časopis, velký, tak budou mít náklad třeba 20 tisíc. No, prostě místo 30x 500 kusů budou mít najednou jako víc. No, to nechtějí, že? A to nechtějí, nechtěj, no, protože by se mi zohádali. Že by bylo míň těch, který do toho píšou a min, který se tím no. můžou nějak jako živit. No. A to je prostě pointa tohle toho. Takže v tomhle směru já jsem teda jednoznačně proti dotacím. A na druhou stranu potom je ta. A už budu končit, nebojte se, Monlo, nechám mluvit hosta. Ten, ten, na druhou stranu vidím zase, na, na západě primárně, v některých menších zemích, jako jsme my, já nevím, Holandsko, Belgie a tak, že mně přijde, že tam opravdu ta místní kultura byla převálcovaná třeba Hollywoodem právě. My tady furt jsme ještě do nedávna měli funkční vlastní filmový průmysl, a třeba i díky té veřejnoprávní televizi jsme tady měli prostě nějakou domácí tvorbu. A teď to vlastně vypadá, že to opravdu zválcuje prostě Netflix a YouTube. A tady to vlastně hrozí, že to jako opravdu zanikne. A že ty lidi převezmou kulturní vzory, chování, tradice z toho importu. A mě to jako vadí. A opravdu si myslím, že se s tím nedá dělat nic jiného, než to takhle. Já jsem na druhou stranu zase příklad toho, že to jako jde. No právě, Kingdom so, King no přesně tak, my jsme udělali se prostě tradiční českou věc, jako vlastně oslavující českou historii. A všem se to strašně líbí, a ještě, ještě na západě naopak jsme je navočkovali, jsem pak jezdili lidi z ciziny se koukat, tak to tady vypadá. Ale to je věc, která se povede jednou za dlouhou dobu. A když se člověk podívá na komunisty, a na, já jsem si na to dělal tu rešerši právě, nejlepší filmy, ale objektivně nejlepší filmy a nejvíc filmů, ale kvalitativně nejlepší filmy, vznikly za komunistů, když byly extrémně dotovaní je pravda, že zbytek celé kultury byl v prdeli, ale já, jako opravdu, stat, já jsem si dělal statistiku u stovek filmů, který jako byly natočený. A čím se to hodnotilo? Uh, hodnotil krytere. jsem to podle, jako jednak subjektivně já, jestli ten film pokládám za dobrý nebo ne, ale hodnotil jsem to podle ČSFD, podle hodnocení na ČSFD, takže jsem si vybral filmy s nějakým určitým hodnocením. Většina těch filmů byla a politických. Uh, dokonce, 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 i, dokonce i byly filmy, které byly k tomu režimu kritický. Jo, prostě, já nevím. Ucho. Ucho třeba, přesně, to mě napadlo taky. Hrůna. A to bylo dotovaný. No tak to natočili to, to za komunistů. Tak je pravda, jako že tam asi no, jako prostě úplně... A, a, vlast, a uh, jako Ostřesedoný, Vlaky, Jo všechny takovýhle suprový filmy. Celá Nová vlna to byla natočený, jako to bylo zrovna trošku obleva, v tom komunistu. Ale i za té normalizace se vlastně natáčely docela dobrý filmy, pořád. A od revoluce, když to, když to, ten, je to to, to instantně šlo do hajzlu prostě, jo. A do se to vlastně nespamatovalo, ale je bizarní, že ta, ten systém pořád je založený na dotacích. Je to vlastně ovládaný, já bych řekl, jako levicovýma lidma. Dnes, teďka zrovna na, na FAMu probíhá takový jako nějaký podivuhodný puč uh, levicovej, levicový, kdy se snaží vyštvat zbytek lidí, co něco umějí. Uh, jestli víš, tam začali zveřejňovat nějaký e-maily prostě Jarchovského a tak, a je tam strašný škandál loni tam byl jiný, já jsem, no, FAMU je opravdu jako podivuhodná organizace, tak vlastně vznikají tady nějaké experimentální idiocie, nevzniká tady žádný řemeslo, nevznikají tady jako žádný pořádný mainstreamový věci, je to většinou strašný brak, to, co tady vzniká. A zároveň tady nevznikají ani žádný opravdu obdivuhodně kvalitní ne-mainstreamové filmy, většinou to jsou fakt jako spíš takový výkřiky do tmy, přijde. Ne, no, možná, že ten no. brak vzniká díky tomu, že je dotovaný. Možná, kdyby, to je pravda. Kdyby, tím, kdyby ty věci no. ano. nebyly dotované, tak, tak by jako, jako ta záplava tě toho braku nepřekryla něco, co je kvalitní. A zároveň já si opravdu myslím, že ta cesta je jakoby trošku jiná. Cesta je, když si vezmeme, že daňové břemeno zaměstnance s průměrným platem je 63,5%, tak pak ty filmy taky musí být drahý, jo? Protože já nevím, jaký procent lidí je zaměstnaných normálně na pracovní smlouvu, jaký procento jsou na nějaké dohody, ale pořád to zdanění práce je obrovský. A ve chvíli, kdy my tu máme velký zdanění práce, všem to komplikujeme, ale vyvolené jim dáme dotaci a ty vyvolené jsou jako často brány. Tak ty to utáhnou a ty dobrý na to nemají, protože nemůžou to všechno poplatit a ještě konkurovat těm dotovaným. To znamená, jako za 19. století, když tady byli ty obrozenci, když se stavěly národní divadla, když se dělali různé věci, sokolové, prostě budovali tělocvičny, nikdo jim na to nedal žádnou dotaci, oni to postavili sami, tak jako ty věci vznikaly, protože ty lidi to chtěli. A já věřím tomu, že když tady bude poptávka potom, aby se ty věci děly a stát nebude zároveň komplikovat výrobu filmů všema různýma jako nesmyslama, který dneska zase, že jo, jsou tady nějaké spolkový činnosti a oni dají povinně datovou schránku pro všechny spolky. Takže prostě babička baráčnice, která dělala masopust, která dělala něco na Velikonoce a něco na Vánoce, tak řekne, no, pro mě nějaký datový schránky, já tomu nerozumím, kašlu na to, už končíme, tradice nebude. Jo? A takhle, takhle my to vlastně ničíme. Všechny naše tradice si ničíme sami, to není o tom, že je potřeba, aby to bylo zadotované. To je o tom neházet tomu klacky pod nohy. A ty lidi to podle mě pořád intuitivně ještě chtějí, protože pořád ještě jako vědějí, že ty peníze nerostou na stromě, že nějaké věci, které tady léta fungovaly, tak není důvod, aby najednou přestaly fungovat a aby tady začaly fungovat vzory chování, které fakt jako vidíme na tom Netflixu. Já, já jsem, ale teda nejsem ten ultralibertarián a už vůbec nejsem anarchokapitalista. E, brzo tady asi, už tady jednou seděl Urza, se mnou, protože jsem byl nemocnej a tak tady brzo bude si Urza ještě se mnou. Ale e, mně přijde třeba ten, vlastně ten prvorepublikový systém v tomhle docela jako dobrý. Jakože to není, že by někdo někomu diktoval, co má točit. Pouze mu říká za to, že jsem za deset tu... filmů jeden no tenhle. Tak... Co to bude, to je váš problém. Je pravda, a... že volný trh obecně připouští, že je potřeba kompenzovat externality. Takže když tu někdo vytváří škodu na obyvatelstvu, že nám pouští jako hollywoodský filmy, tak je potřeba to kompenzovat. Já jsem v roce 2018, tuším, jsem dělal rozhovor na YouTube prostě do Real a dělal jsem ho proto, že ta Lily, která to dělá, tak byla vlastně skoro první a jediná, kdo dělal na YouTubeu content pro dospělí, že tam dělá v celku jako docela dobrý rozhovory, nebo furt je dělá teda. A já jsem se s ní tam o tom i bavil. Říkám, ty jo, to je zajímavý pse, na tom americkém YouTube, nebo na tom západním YouTubeu, a primárně americkým, je prostě mraky prostě contentu pro dospělí. A tady v Čechách furt jedou prostě borci Minecraft a nějaký pranky prostě, no. A ty jsi jako jedna z prvních, nebo z mála, který dělá nějaký seriózní jako rozhovory, nebo seriózní, nějaký s reperama, tak ano, tam je některý zajímavý třeba ten no. <laughs> ale, <laughs> ale, ale já jsem skromnej, to je moje nej, největší přednost. A, ale, a, a tak jsem si jako stěžoval. A je vtipný, že dneska je úplně pře, přerozhovorováno, přejutubováno, pře přepodcastováno, to je úplně prostě mega boom. A vlastně krásně vidět, že, ty, že spousta těch věcí, co, je, co vlastně dělá dlouho ta česká televize, je úplně mimo. Dneska prostě já vůbec nekoukám na, na diskuzní pořady v televizi, protože jsou většinou krátký, trapný a nic se tam pořádně neprobere. A koukám prostě na pořady na YouTube, kde navíc ještě si zvou často jako lidi, který vys prostě covid, jako tu ránka, toho si jednou někam pozvali, on tam něco řekl a už ho nikam nezvali. A, a na tom YouTube člověk s ním najde který teda mazali rozhovory, takže jako taky někdy je nenajde už, ale, ale prostě vlastně to byl člověk, nebo to je člověk, který podle mě k tomu má jako hodně co říct. A právě proto, že se tady v té atmosféře společenský šílený, že ty lidi jsou prostě vypsychlí úplně, tak, tak jako se ní není. Ale najednou ta svoboda informací je obrovská díky tomu. A to je přesně důvod, proč se to snaží podle mě dostat všichni pod kontrolu, že vlastně dřív přišel Boris do televize, co tam řekl, to platilo. To je tady odborník, když je v televizi, tak to musí být pravda, že jo? A nikdo jiný nemohl nikam jít a někomu něco jiného říkat. A dneska najednou ty lidi v té televizi jsou úplně jako vlastně bezmocný, protože Tadyhle prostě fond svědomí, nádační fond svědomí národa natáčí prostě rozhovory s Turánkem a ty rozhovory mají během pár dnů půl milionu zlídnutí, což je větší sledovanost, než mají prostě pomalu zprávy. Jako třeba ten rozhovor, kdyby tam byl v zprávách nebo někdy nějakým diskuzním. Otázky Václav Moravce možná nebo my půl milionu diváků neděli, jo, možná, jo, nevím. Zprávy mají miliony většinou, to je nejsledovanější pořad. Na nově No, nevím, tím, že na české televizi ten moravec nebude mít tolik, nevím. Uh, Každopádně je to jako zajímavé, že vlastně ten, uh, -ta svob, ta, ten svobodný trh najednou začal fungovat. A to až tak, že teď jako nabídka převyšuje poptávku, bych skoro až řekl. Uh, tak tam je problém že v těch algoritmech v tom, že potom, když je kontentu hodně a někdo ho umí usměrnit, a třeba se to ví, ale neexistuje alternativa, tak jako, taky, je, tak je to, potom záplava, ve který se člověk ztrácí. Jako, jako v těch našich zákonech. No. Hele, a teda ke covidu, který jsme tady párkrát lehce naďukli. Vy jste se dost jako angažovali proti těm omezováním eh, spojeným s covidem, eh, lockdownům a tak. Myslíte, eh, myslíš, že vám to uškodilo? Nebo pomohlo? Nevím. Máte to, viděl nějak, jsem, zma... viděl Máte jsem to nějak zmapovaný, jako že byste si řekli, když to budeme dělat, tak tohle tolik lidí přijde, tolik lidí přibude? nebo nebo jako prostě Výhoda to toho... toho, že je nás takhle málo, je ta, že když se nám láme databáze, tak já jsem si dal vzetí, že všem, který neprodlouží, u kterých vidím, že ještě neprodloužili členství, tak se na konci v tom posledním týdnu mám prostě vyblokovaný a telefonuji a jako bavím se s nima o důvodech abych věděl, proč odcházejí nebo neodcházejí. Většina z nich na to zapomene. Jo? To je, že zvednou telefon a oni řeknou, Ježíš, zapomněl jsem, tu zaplatit. No, ale nevím o tom, že by mi někdo řekl, jako nesouhlasím s tím, že jste bojovali Takže za svobodu. nebyla v té straně jako nějaká vnitrostranická diskuze? Byla. Jdeme to to zase, směrem? Jako, nebo... byla, tam, byla, tam, diskuze o tom, jestli jsou to věci správně načasovaný a vhodný. Jako jestliže leží teď nějaké množství podle dat lidí v najbkách, a, a teď ti lidi jsou vyděšený, jestli je ten správný čas na to, aby jsme jako něco dělali a nějak proti tomu protestovali. Takže jo, lidi, ne, že by jako s tím nesouhlasili, ale prostě to jenom nepovažovali za... Takže nemáte tam takový ty svědky covidový fanatický, který jako měli jako hysterický základy z toho. Jestli tam dva lidi možná, když si to takhle vybavím, tak prostě jako postihnul nějaký závažnější průběh. a, a jako není se zase čemu divit. Když tím má někdo špatnou zkušenost, no tak jako inklinuje k tomu, že třeba bude mít tendenci trošku omlouvat ty, kteří se chovají neracionálně a tvrdějí, že to je z důvodu toho, že chtějí chránit lidi. Ale jako ty opatření, my jsme včera měli rozhovor s Ondřejem Dostálem a, a kdyby se to poměřovalo takovým tím testem proporcionality, co se dělá u ústavního soudu, že první, co když omezují, nějaký ústavní právo, abych ochránil jiný ústavní právo, třeba právo na zdraví, tak se pro ně musím ptát, jestli to omezení jako sleduje ten cíl, který jsem si dal, jestli prokazatelně ho sleduje, jestli neexistuje nějaký jiný obdobný řešení, který by třeba míň zasahovalo do těch jiných práv a zároveň obdobným způsobem dokázalo jako docílit těch stejných výsledků. A pak se vlastně teprve dělá ta, ten test proporcionality, jestli je teda víc jako právo na život, nebo právo na to chodit do školy, mít možnost se živit, nebejt závislé na nějakých dávkách od státu, když mi prostě zavřou podnikání. A tady to nic se nedělo. Tady se prostě jenom řeklo čísla velký, uděláme třeba tohle, nebo tohle, nebo tohle. Nebo tohle. No a vlastně ve, Švédsku, ve Švédsku to dělali úplně jinak. A nejenom, že mají lepší výsledky v ekonomice, děti jsou víc v pohodě, tak mají tam teď problémy jako jiný s komunitou že, lidí, která jim tam dlouhodobě chodila, ale obecně v těchto těch věcech se nepoškodili, v těchto těch stránkách se nepoškodili. Oni neupřednostnili ladění jedné jediné struny na té kytaře, aby měli rozladěný zbytek. A, a mně se strašně líbilo, když jako jsem slyšel, že vláda má uvádět věci vlad, a má ladit všechny struny na té kytaře. A ta naše to je vláda, Od, to, to, je od toho opravdu? No, tak já nevím. slovní říčka, nebo to tak? Někdo jako... říká, že je vláda od toho, aby ovládala lidi. Ale jako podle mě je lepší ten výklad, že má uvádět věci vlád, celou společnost a nemůže prostě jenom, ale tak tady je nějaká struna zdraví, tak rozladíme všechno ostatní. Nakonec mně to to vždy, že on. Oni si řekli, a to, to mě přijde, že strašně dneska se jako tlačí, že automaticky připravuje, lidi jsou blbí, když jim předložíme místo jedné debilní varianty dvě míň debilní, tak oni si vyberou stejně tu nejdebilnější, takže jim radši dáme jenom tu jednu. Mě tohle úplně vytáčí, protože pak se ukázalo, že stejně 30% lidí si řeklo, ty vole, vaše varianta debilní a my prostě nebudeme to dělat. A, máme, a teď jako ta společnost se tím rozdělila na, já nevím, 60 40, z těch 40 se část teda povinně nechala, protože musela ale teď jako se mezi sebou dost nenávidějí a je to přesně to bude zdi ke zdi. No. Místo, spíš aby spíš se... nám přišli lidi, že, že jako viděli jo. to, že my jsme byli proti tomu tomu rezistentní, spíš nám přišli lidi, pak bylo část lidí, kteří si ťukali na čel, říkali, škodíte si, oni vám to spočítají u protože tady to moc komunikujete. Ale jako pro mě to bylo zásadní téma ve chvíli, kdy jsem byl v kontaktu s těma lidma, kteří jako reálně měli obrovské existenční problémy. A, a ten stát se k ním choval jako, že teď musíte poslouchat, my máme patent na rozum, uděláme si tu nouzový stav a budeme si dělat, co chceme. A, a i když víme, že no je to, to nepřináší výsledky... Soudy jim teďka vlastně mě na, mě na tom strašně fascinuje to. A je to prostě krásná ukázka, jak jsou takový ty lidi. Teď jsem měl rozhovor s Kartouzem a s Reichlem, tuším, ne, s tím druhým, s, s A prostě ten Kartouz tam říkal, prostě tohle jsou objektivní fakta, takže že to, co není objektivní faktum, který se dá dokázat, to je prostě dezinformace. A teď jako ten COVID krásně ukazuje. To je de facto exaktní věc. Je to nemoc, dá se dá vyzkoušet, jako vyskoumat, dá se na to koukat mikroskopem. Jo, prostě jsou na to prostě miliony věcí, které to můžou zkoumat. Nikdo k ničemu nedospěl v zásadě. Jsou státy, kde dělali pravej opak, jako ty opatření byly úplně protichudný a ty státy mají úplně stejné výsledky jako mrtvých, nakažených Texas, a, Florida křivky. versus Kalifornie. Přesně tak. Jsou státy, které to dělali špatně, jako by podle toho, co vlastně někdo pokládá za tu objektivní pravdu a dopadly líp, než ty, co se dělali dobře. Nikdo vlastně pořádně neví, proč. Celou dobu, jako furt se neustále se ten, ten to, to, to měnilo, to ta momentální, jako pravda, že jo. Takže pře, přesto, že se o tom tloukla sláma každý den v televizi, tak vlastně nikdo k ničemu pořádně nedospěl. Jo? Prostě, že ty lidi nejsou z toho chytřejší, ty tábory jsou nenáviděli. prostě udělala se někde prostě hranice a tady prostě my nesnášíme tyhle a takhle to je. A do dneška vlastně nevíme, jak to jako, jako žádný definitivní, stoprocentní, objektivní rozhodnutí po dvou a půl letech vlastně neexistuje v zásadě. A spousta těch věcí, co se tvrdilo, že postupně se jako naprosto vlastně obracela, což, což je jedna věc. A teď máme zase stejnou situaci s ekonomikou, zase možná kvůli diváce. A to by mě zajímalo, teda to je poslední taková věc, kterou bych asi chtěl probrat, protože svobodu slovo možná jsme chtěli načnout mnohem víc, ale vlastně tam už není co říkat. To je prostě, to všichni vědí, jak to je napitel teďka. Jako... Řeknu jenom na to no. jednu věc, takový jako ukázkový příklad toho, jak se měnilo to, co je informace v dezinformaci v covidu, že jo, tak, tak objektivní faktum bylo něco, co pak jako za pár měsíců byla lež. A nejvíc se mně líbí ten příklad té války v Iráku. Že? Takhle měl tu lahvičku a říkal zbraně hromadného ničení. Jako a objektivní faktum v tu chvíli bylo, že Saddam Hussein vlastní zbraně hromadného ničení. A kdyby ve školách a na internetu a všude jinde lidi šířili, že to není pravda, tak by řekli, vyšíříte neobjektivní faktum, vy si zasloužíte vycenzurovat. Že? No a za pár měsíců se zjistilo, že tam žádné zbraně hromadného ničení nebyly. Takže vlastně ty všichni, co říkali předtím, že tam byli, tak teda lhali a měli by je vyhodit Jsem se ze pak školy. Ještě zjistil, že tam teda nějaký nakonec trochu byli. takže jako vlastně se to pak ještě... Ale to se zjistilo až jako zase v A, a to je přesně tolik k objektivním faktům. Ale tak teďka... A teď teda... k ekonomice. No, co byste dělali, kdybyste byli u Vesla? V tomhle směru si myslím, že ty Poláci to dělají dobře. Poláci přijali. Přes 2 miliony uprchlíků, k poměru svého počtu obyvatelstva přijali daleko víc lidí než my, přestože jako jsou čtyřikrát větší než my, tak my tu máme asi 200 tisíc lidí. Legálně, oni mají přes 2 miliony. Ale současně vedle té politiky pomoci lidem, který nemají přístřeší a který určitě jako je fair jim pomoct, tak vedle toho už dávno předtím, než začala i nějaká jako situace na Ukrajině eskalovat, tak začali snižovat daně na energie, snižovali daně na pohonné hmoty a začali řešit ty problémy, které bylo úplně jasný, že přijdou. Že padla bohemka a teď se tady rozděl nějaký jako kolotoč zdražování elektřiny a, a dalo se úplně očekávat, že porostou i ty další věci, ty další suroviny, které se podílejí na cenotvorbě vlastně všeho dneska. Produkty, služby, všechno je ovlivněné tím, jak jsou drahé tyhle ty Některé základní vstupní suroviny, jako je, jako je elektřina a tak dále. A my, když dokážeme snížit jejich cenu různýma krokama, ať už třeba kdybychom začali pracovat na tom, aby jsme tu neměli ty emisní povolenky, kdybychom opravdu rychle snížili daně, jako to udělali v tom Polsku, no tak reálně Poláci můžou jezdit tankovat k nám, ne my k ním. A díky tomu, že je levnější benzín, tak pak je i levnější ten rohlík, který se vozí tím autem vozí ho z té pekárny a tím pádem ta inflace by nebyla tak strašně prudká. To znamená, tohle to je úplně základní řešení, který vidíme, že v Polsku funguje a obecně, co se týče ekonomiky, si myslím, že jako Polákům bychom se měli... Hodně a nejsou, nejsou A tak Poláci jsou na dostanu takový jako populistický, jako jak já mám Poláky rád, jako všeobecně, jako národ tak nejsou oni, v jejich vláda je taková trošku... Já mám kamaráda anarchokapitalistu Poláka, tak staršího chlápka, který už to má jako všechno na tak Ten volí konfederaci, ne? A von uh, jako, že ty mladí Poláci uh, ten pis jako nesnášejí. To prostě jsou liberálové a nesnášejí prostě tyhle ty debilní konzervy, co uplácejí důchodce a Největší podporu a. voličů do 30 let má konfederace svobody a nezávislosti, která je na odpis. Jo, fakt. A to je jako i, i Ale tak jako je. já znám ty herní vývoja, že herní vývoja, že to... o čem levičáci. Hmm. Ale to je fakt jako, tak to je. Ale tenhle kamarád taky hrní vojář, tomu je prostě už přespade a je to prostě anarchokapitalista. když jsem se na to ptal, říkal, hej, oni jako vlastně uplácejí ty rodiny s dětma a důchodce, ale jinak dělají ty věci dobře. A jako podle mě to chytrý chlap, teda anarchokapitalista má jistý... Ta je, ideologie má podle jistý blízko. slabiny, ale, ale tenhle ten případám, že mi to chytají chlap. A vlastně to překvapilo, že to říká. A, ale třeba zastropovali ceny, že? zastropování ceny. Zastropovali co, ceny co, v Maďarsku. Si, ale Poláci myslím taky něčeho, ne? Nejsem si jistý, mám za to, že ne. Oni možná tak jak odebírají asi a snižovali plen... DPH spotřební daně a tak. Snižovali DPH spotřební asi... daně, což vlastně jako je dobře. Proč by na to měl ten stát vydělávat, že rostou ceny těch dotací? No, tak do asi spočítal, že když to sníží, tak můžeme mít díru v rozpočtu a bude muset jako. No, ale na, na co, jako ty peníze potřebuje? Že? On, když, když mu zkrachují ty firmy, které platí daně, protože budou mít tak drahý vstupy, že řeknou, my na to kašlem přeci nebudeme dál dělat něco, na čem proděláváme tak nakonec ta díra bude daleko větší. Jako, ty, ty, věci jsou krátkozraké, když se díváme, že zrovna teď bude menší výnos ze spotřební daně z benzínu. To, to je ten správný stimul pro to, aby ty lidi dál pokračovali v tom, co dělají, aby tady nezanikly pracovní místa, které už se třeba nikdy neobnoví. Když se tu zrušili cukrovary při vstupu do Evropské unie, tak bylo jasný, že se to zruší navždycky, že po 15 letech se k tomu nikdo nevrátí. Můj děda dělal cukrovaru, přišel tím o práci. No a když se zavřou sklárny, když se zavřou další Podniky, které jsou opravdu závislé na těch energiích, zejména třeba na tom plynu, tak v tu chvíli to je obrovský problém pro ty rodiny, kterým dneska jakože dali pět tisíc korun, aby chvilku drželi hubu, ale ty lidi nebudou mít práci, oni nebudou mít jako kam chodit do práce. To znamená, pro ně pět tisíc korun je úplně k ničemu. To je takový populismus, ne, na to, který to nedávali... je jako jako... nesmysl. Prostě oni mají snižovat daně a nerozdávat peníze, které na těch daních vyberou. Nakonec opravdu v covidu jezdili lidi do Polska, do Krkonoš. Naši si strašně stěžovali, že tady se řeší ty covid pasy a kontroly a všechno. Tak lidi jezdili utrácet peníze do Polska, protože tam to nikdo neřešil, tam mohli do jsou i bez papíru. A stejně tak to je u těch, kteří mají možnost si natankovat do Polska a zase se přeci ten výnos těch daní snižuje o to, když ty lidi radši tankují v Polsku než u nás. No, a je teda je pravda, že jejich plošný rozdávání 5000 korun, což je úplně jako, jako ve výsledku, je to směšná částka, jednorázová ještě navíc, takže ještě k ničemu. je nějakou hranici, no, kterou no, musí teďka jako řešit, to, takže no, budou no, úředníci úplně vybírat, jako debilní, fakt jako kdyby, by snížili daň, každýmu, nebo... Kdyby to dali fakt každému, nic neřešili, A tak, prostě takhle poslali 5000, tak aspoň si řeknu, dobrý, nechtěli s tím mít žádnou práci, nechtěli se počítat. Ale oni ještě vymysleli systém, že jim budou jako milion a čestný prohlášení, proč pro Boha? No, tak to mě, to jim, to mě na nich se ještě snad víc, než teda to cenzurování, který tady jako roz, rozjeli prostě protiústavně a moc dobře to vědí, tak to udělali tím pokoutním způsobem. Ještě teď zavádějí kvoty na ženy ve vedení firem a různý nesmysly prostě. To chce odezdělat. Jurečka to, Jurečka to normálně navrhl na vládě a vláda schválila, že se přihlásíme k těm kvotám, co přišly z Bruselu, že ve vedení žen, ve vedení soukromých firem musí být nějaký procento žen. Takže tu máme kate dvojí kategorii občanů. To je teďka je to nějaká novinka. Je to tak? Teďka v březnu, 15. března to, myslím, schválila vláda. To je skvělý. To je bezvolný. To je neskutečný, jako co oni tam provádí. Fakt maláčová by se nemusela stydět. Kvoty na ženy. Já, výsledkem toho je poslední věc. Uh, ne, já jsem zažil, že já jsem, já jsem se bál s nějakým filmařema, co dělají něco pro nějaký hollywoodský Netflixy, Disney a tak. A ten je prostě říkal, no, že to vede k tomu, že třeba režisér, musí mít režisérky. A režisérek na určitý, já ne, třeba na sci-fi film, jako plně moc není. Říkal, no, takže prostě výsledek je, že jsme prostě najmuli režisérku, která natočila jeden krátkometrážní dokument a dostala na starosti epizodu seriálu, která stojí 5 milionů dolarů, ta jedna epizoda, a nevěděla, ke které straně se má postavit u kamery. A jako prostě úplně mimo, takže jsem tam úplně, ta, úplně, zbytečný člověk tam Netflixu jako byl. odcházejí lidi, jo. A, a Už prostě, a prostě uh, říkal, takže samozřejmě to jako vlastně místo ní dělal nějaký jakože pomocný režisér, jako ona tam byla vlastně do počtu, ale splnili jsme kvóty. Ale byla v titulkách napsaná no, v režisér. A prostě, a on jako říkal, to, ale to přejde, ty lidi prostě to nakonec jako ty dobrý lidi, co dělají ty dobrý věci, to jako začne štvát a něco s tím udělají. Já říkám, ale u nás to trvalo 40 let, než se s tím něco udělalo. Jako... A ve starověkém Římě to nepřešlo. Prostě tam přišel někdo, kdo ty věci nedělal takhle uh, patologicky. Takže nemám úplně to, ale uh, abych to završil, tak jako prostě uh, podle mě jste fakt jako teďka jediná pravicová strana v, jako na, na seznamu těch, který mají více jak 1%. Jaký máte teďka odhad? Vy jste měli 3,5% sami o sobě jako potenciál. Ne, teďka jste měli nějaký průzkum. Te, teď nám vyšel průzkum asi 3,4, ale. A u Kantaru pak vám vyšlo nula, zase jako najednou. No tak u Kantaru nám vždycky ve všech volbách vyšlo hlavně méně než zeleným, aby do diskuzí chodili zelený a my jsme je pak mohli porazit ve volbách a říkat, ta česká televize zlá nás tam nepozvala, za to tam zvala ty zelený. Takže Kantar jakoby neřeším. Teď si myslím, že ještě nějakou dobu se lidi budou orientovat v tom, teda, jak to s tou trikolorou a s dalšíma je. A podstatné volby, které nás čekají nejbližší, velký, jsou květnový 2024 eurovolby. Tam se s datem hejbat určitě nebude. A do té doby musíme být schopní mít přes 5% buď úplně sami, a, nebo případně s někým, jako s kým se dohodneme na férových podmínkách spolupráce, aby se neopakovalo něco, co nám je proti srsti. Ale, jako v první řadě musíme dělat svoje vlastní svaly a ne se spolíhat, že jako něčí svaly se k nám přičtou. A, a, já bych lidem jako řekl, teda, já nevím, jak dlouho třeba chodíte k volbám, jak jste starý, ale já jako chodím k volbám dlouho a vždycky, jako, když jsem volil teda svobodný, tak jsem si říkal, ty propadlej hlas. Ale ve, skutečnosti, když si jako zamyslím, když jsem jednou volil někoho jiného, tak to je taky propadlej hlas, i když on se tam dostal, tak jako potom, co dělali je vlastně mega zklamání. Takže Když budete volit někoho, kdo víte, že nikdy nebude hájit vaše zájmy, tak je to automaticky propadlý hlas. Lidi volají vždycky jako menší zlo a mají pocit, že prostě teda aspoň ten jejich hlas nepropadne, ale kdyby to jako nedělali, tak vlastně... Ale on to je propadlý hlas, protože stejně ty lidi pro ně nebudou no, pracovat. Ale, ale jako ve výsledku vlastně, když se na tím zamyslím zpětně, kdybych volil někoho jiného, jestli bych se měl ze sebe lepší pocit... A vlastně musím říct, že ne. Takže mně přijde, že jako opravdu je lepší volit někoho, kdo si myslíte, že teda to má smysl, než, než že volit někoho, kdo si myslíte, že to má menší smysl, ale aspoň se tam dostane. Protože v naší politice mně přijde, že ta tendence je sestupná a že už to je fakt jako čili zoufalství, takže vlastně smysl má buď to volit už jako někoho, komu věříte, anebo tam vůbec nechodit. Mě, jako, až mě to tak jako přijde, že bych vás teda dát na Tak aby jsme měli taky no. koho jako volit v prvním kole prezidentský volby. <laughs> ale to by bylo na jiný pořád. Uh, To je asi všechno dneska. Uh, těšilo mě, že uh, to bylo dobrý. Uh, děkujeme vám za důvěru. <laughs> Mějte se hezky. Volte. Tak má Hugo, tak písničku volte mě, písničku, já nikam nekandiduju, takže mě nevolte. Krásný večer, den, ráno, cokoliv právě prožíváte, snad bude někdy líp. Čau. Tak díky za pozornost.